Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě farmařím a my se vracíme opět na moji Krobotovu farmu Hovězí, evropská mapa Hey Baileron, je to základní hra ve hře, základní mapa ve hře. No a budeme pokračovat vlastně tam, kde jsme v minulé epizodě skončili. My jsme v minulé epizodě udělali setí na poli číslo 43, kam jsme si zaseli pšenici. Máme dvě zasetý pole, 30 to je ječmen, 43 to je pšenice. Já jsem to ještě nechal zválet pěkně, no a mezi tím, než se to doválelo, tak jsem samozřejmě vytáhl list na balíky a pobalíkuju nějaký ještě to, tu trávu, nepobalíkuju nějakou tu trávu, co tady mám dokola posekanou, tak aby mě to zhruba do toho prosince vykvasilo a mohl jsem to prodat. Já když to tady vidím, co všecko balím, tak to bude ještě, kamaráde, pěkný bakšiš jenom tady z těch krajů těch polí. Já to teda musím říct, trošku jako švindluju a to tím způsobem, že balím, že to jako posekám, hnedka to nelisuju, ale třeba až po druhé, až po třetí, co to tam posekám, tak jedu s tím lisem, proto to taky vypadá, že to dělá tolik těch balíků, takže ono to zase až tak není, je to spíš o tom, že to tam na nějakou dobu mám, ale to je asi takový jediný, řekněme, triček, který tady s tím používám, takže já si to připravím, jak říkám, chystám se na velké investice, proto se každý balík siláže bude hodit a mělo by to zhruba do toho prosince vykvasit, což by bylo super. No a v dnešní epizodě se teda budeme hlavně připravovat na další sadbu nebo setí a to bude na poli číslo 28 a na poli číslo 30. Takhle, na poli 28, tak na poli číslo 28 budeme hnojit, my jsme to minule kultivovali, takže tam počítám zasadit tu cukrovou řepu, takže to ještě jednou zahnojím, aby až se tam bude dávat ta cukrová řepa, tak až aby to bylo připravený, to je jedna věc a pokud to stihneme, tak bych chtěl i na poli číslo 30, což je to pole, kde máme zasazenou tu, ten ječmen, tak jestli bude potřeba, tak ho budu hnojit. Tam si nejsou jistý, jestli toto pole jakoby potřebuje. Kdyby to nepotřebovalo, bylo by to tím způsobem všechno vyřešené, dělali bychom jenom jedno jediné hnojení. To by asi tak měly být veškeré práce na tento měsíc všechny, na listopad. Na prosinec tam mám připravený nějaký další hnojení, ale v tom prosinci bych hlavně potom chtěl dělat to, že by jsem stavěl. Prosinec, leden, jsou to ty studený měsíce, kdy se tady zas až tolik nepěstuje, nehospodaří, takže v těch měsících bych tady chtěl udělat nějakou tu přestavbu, ale je to všechno odvislí samozřejmě pochopitelně od těch peněz, které se mě dostanou nebo nedostanou, tak já doufám, že se mě samozřejmě dostanou. Takže to jsou nějaký plány pro dnešní epizodu tady na Krobotově farmě Hovězí mapa Hey Baileron. Já si to pěkně tady omiju. No hele, dobře jsem to nalisoval. Výborně jsem to nalisoval. To jako... Tak, to bude balíčku jak hrom. Já to nebudu zatím sbírat. Pokud to nebude potřeba, tak to prostě nebudu sbírat. Tebe nechám, kamaráde, zaparkovat. Tady koukám, že ty už jsi hotovej, takže to je taky super. Takže celý to pole máme už doválčený i hotový, tak, jak abych to řekl. Takže ty můžeš jet klidně na vapku, tebe taky umíme. No já si myslím, že se můžeme posunout dál, co se týče do dalšího měsíce a to bude listopad, no. Hurá, hurá na farmu a jdeme posouvat čas. Tak, kde pak tady máme vchod? Tady, OK, já doufám, že mám... Počkej, ještě jedna důležitá věc. Teď jsem si to uvědomil, mlíko, musím ještě vyvést mlíko. Protože krávy tam mají moc mlíka. Jo, tak to bude ještě poslední věc, kterou musím udělat. No, ještě, že mě to napadlo. Nevím sice, kam to mlíko povezu, ale mlíka tam je habaděj. Já se musím podívat, jak jsou na tom teda naše dvě mlíkárny. Teď jsem to málem odřel, toho John Deereka. Tak, pojď, couvni. Mrknem se na to, jak na tom jsou ty kravuše. No, 58 tisíc mlíka, kam já bych to mohl odvozit. No, tady, no tak dobrý, tady by se, no,
to je kousek, jo. Jestli to je 5000, tak to je 1000 litrů. Tady se skoro nic nevejde, no tady se skoro taky nic nevejde. Já prostě nevím, kam to mlíko mám dávat, jo. To je pro mě obrovský, obrovský problém, to mlíko. Takže to by se mě, proto by se mě samozřejmě pochopitelně hodila ta mlíkárna, no. Další mlíkárna bych mohl, anebo teda další pekárna a mohl bych to tam dodávat, no, ale těch pekáren bych potom potřeboval jako mraky. Pojďme to vysypat, pojďme to tady vylít, tak to se nevysypává, to se vylívá. Já doufám, že si tady toto něco vezme. Kolik? No, 4005, no, něco to tam vzalo. No, hele, tak ne, zase ne, že málo, čověče. Nějakých 9000, OK, tak to bude stačit asi, hele. To bude stačit na to, abych mohl posunout čas a pak to mlíko vyřeším až pozdějac. Nechám si tam zrovna toho John Deera připraveného, protože to pak budu muset řešit. To je úplně jedno. Kolik toho od... Tak, pojďme se podívat, tam by mělo zbýt kolik. Kravičky, kolik vám tady toho zbylo? No, tak 50 tisíc. Uvidíme, kolik se tam za tu noc do rána teda objeví. Pojďme posouvat ten čas. Tak, šups, na farmičku. Já si myslím, že jinak všecko máme. Asi není. A posunu se do 9. hodiny. Máme tady listopad mýho 12. hospodářského roku tady na Krobotově farmě Heybale, Ronk Robotova farma hovězí. A já se půjdu hnedka podívat na to, jak jsou na tom ty krávy teda. To by mě zajímalo. Holky, jak to tam máte? No, ty bláho, to je tak s odřenýma ušima, ale vyšlo to. Vyšlo to, takže s tím mlíkem budeme muset něco udělat. A já bych mohl udělat to, že bych tohoto mohl poslat. Ale pojďme tam, protáhnu se, jo. Hnedka tě pošlu, kamaráde, na tu druhou sírárnu. Já to tady mám takový sírárna a vykládka. Dobrý, zkusíme, jestli to zvládne. Takže to bychom měli. To máme vyřešený. Já jsem se chtěl podívat, jestli tady není něco zajímavého v akci. Ježišmarja, toto mě zrovna teda nebere, no. Co to je, jaký to je výkon? 380. Tak ty mě teda nebereš, kámo. Toto není to, co bych chtěl. Jako takovejto traktor zrovna nepotřebuju. Já jsem čekal něco spíš třeba, že by tady bylo na zpracování těch hroznů nebo něco takového, ale není. Takže to máme taky vyřešený. Pojďme se podívat, jaký jsou ceny na trhu v rámci plodin. Zajímá mě vajíčko. 2590. Takže vajíčka necháme prodat. To je richtig. Ještě by mě zajímal chleba. 3200. No, na ten chleba ještě chvíli počkáme. Dorty, tak to nic. Máslo, cukr. Cukr snad ani žádnej nemáme. A... Tak, pojďme se podívat tady. Mouku nebudeme prodávat, to distribujeme, chleba ještě počkáme, ale změníme toto u toho vejce, změním režit výstupu a prodávání. Tak, vejce prodáme, mouka 67 tisíc, no uvidíme, chleba, já bych u toho chleba ještě počkal jeden měsíc a můžeme samozřejmě prodat jahody, ty můžeme 100% prodat. Ty jsou mě tady, počkej, kde to je, tady, změna výstupu, prodej, prodáme i ty jahody, takže to jsou věci, o které se postaráme, které prodáme, tím by nám měly naběhnout nějaký penízky, ale to důležité, co dneska máme dělat, tak bude samozřejmě 28-29, to bude to hnojení a tady by mě zajímalo, jak je tady toto s tím hnojením? Tady to je asi pohnojený dobře, no. Jo, takže 30 hnojit nemusíme, to je to perfektní. Motika, tady si počkám, až bude potřeba dát herbicid a pak to teda postříkáme. Na hnojení toho pole číslo 28 si vezme mrvu, nebudu to dělat močůvkou. Vezmu mrvu, to by mělo tak akorát pěkně vyjít, protože té mečůvky nemám zase až tolik, já jsem... To zkoušel na tom poli číslo 43 a trošku jsem se tam z toho vydal. Jako trošku hodně, musím říct, to mě překvapilo.
Takže vezmeme tady toto a ono to půjde, hele. Já nevím, jestli náhodou není potřeba ještě, vidíš, to se podívám, to bych sem taky mohl když tak poslat Brigoša, jestli není v posekání tady toto. Ha? Tak pojď, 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 vždycky když jedu kolem a jak to vidím, vypadá to, že to je k posekání, jasně, připraveno k posekání. V tom případě ty jeď na pole číslo 28. Tak. My nasedneme do Krone Big M 450 a zrovna ho teda pustíme na to sekání. Tak, to tam má, úkol tam má nastavený, takže mapa. Pole číslo 36. Šups, no je to, hele, takže jo, tak to je dobrý, to nevím, jestli to stihnu dosekat do té doby, než nebo tak, doufám, nevím, jestli to zvládnu zlisovat a zkvasit do konce prosince, tak abych to mohl prodat, to nevadí, tak to když tak prodám v lednu, no, tak to budou ještě další balíky, které se mě budou hodit a těch balíků vlastně nikdy není dost, takže bezvadný. No ne, nevysyp to tady, kamaráde, nevysyp to, já už si to tady zase přeberu a půjdem na to. Zatím se nám, aha, sekačka už stojí na poli, tak to je slušný, to bylo rychlý. Zatím, tady jsou další balíky, ty blavy, já těch balíků mám, to bude vývar. Zatím se nám to neprodalo, takže uvidíme. Tak, rozděláme rozmetáka. Já doufám, že to budu pěkně vidět. Tak. A jedem. No jo, budu to vidět dobře. Tak jo, takže to je cíl dnešní epizody. Pohnojit tady pole číslo 28. Je to moje spojené pole 28-29. I jednou k tomu tam připojím tu, nevím, co to tam je. 27, to je to podle mě nejdražší pole tady v rámci té mapy. To bude jako obrovský. A počkej, jo, ale dobrý, jak se z toho kouří, to se z toho vždycky kouřilo. To jsem si nikdy nevšiml. Ale nevím. A počkej, až budu mít tady ty tři pole spojený a hodím tam třeba cukrovou řepu. To bude masakr. Já myslím si, že cukrová řepa jenom tady z tohoto pole už bude masakr. To jako vím. O tom žádná. To jako jednoznačně už tady z tohoto pole to bude pěkný masakříček. No, hele, 50% jsem vzal na jeden ten štráfek. To jako... Jo, ale to bude, hele, to bude pohodička, jo. Nikam nespěcháme, jako žádný jiný práce nemáme dneska na prát, nebo nemáme v plánu. Já si teda budu muset... Jo, já budu muset ještě... Ale to udělám za kamerou, dolisovat ty balíky té trávy, dolisovat, zválet to tam, musím tam dát ten, to vápno tam na té 630, to bude ještě práce, ale říkám, to jako dělám skoro každý dva měsíce, takže tím vám už, jako herní, tím vás už samozřejmě nechci nějakým způsobem tady v těch streamech zatěžovat, protože je to furt to stejná monotónní práce. Nevím, jestli toto, já jsem nepochopil, jestli toto má někde nějaký snímač, kolik tam toho má dávat. To mě vlastně jako není vůbec jasný. Ale uvidím, nějak to tady pohnojím. Málo to nebude. Doufám, že to teda vyjde aspoň na konec toho řádku. Nějak to zelená ta mapa, to je taky důležitý. Tak, 14, jo. Dobrý. Tak. No to mě asi už tam na druhou stranu nevyjde. Kdybych dojel na konec toho řádku, to by bylo jako pěkný. To by byla dobrá hit paráda, ale nevypadá to. 2%. Nic, složíme to a jedeme pro další várku. No. Tak, pojď ven. Zatím se to neprodalo, ono se to prodá až tak asi podle mě kolem 10. hodiny. Takže tam bude čas a uvidíme, kolik z toho bude. Pracovník F dokončil práci, co nám dělal pracovník F? Vůbec nevím, co mohl dělat ten pracovník.
Hele, nebyla to sekačka? Jo, to byla ta sekačka, on ten blb najel totiž, jo, tak už to vidím. Takže to jsem tady špatně, já vždycky tam přehlídnu některé věci v rámci těch sekaček a sice tady jsem přehlídl, že on začal na nějakém úplně jiném místě. No dobře, tak to jsi mě teda dostal, kamaráde. Ne nejbližším, ale na prvním bodě, tak. Takže jo, ten to měl raz dva posekaný. Já to vždycky přehlídnu, zapomenu se na to podívat, aby on začal správně. Samozřejmě, že to měl sekat celý a ne tady jenom kousek, takže se vrátí. A pohodě, no a tady pojedem podél těch mých balíků, kterých tady mám opravdu tady jako mraky. Není tady ještě něco na slisování, není, no už bych to ani, už bych to ani nelisoval. No, tak toto je mazec. Toto je mazec, jako toto jenom odvozit bude v obrovské práce. Jo, to bude jenom odvozit, bude v obrovské práce ty balíky. Kde je ta sekačka? Jede, no ona tam jede jak pokakaná. Jo, to mám tady ty, co jsme na začátku dnešní epizody lisovali. To tam mám další. No. No, tak to bude mazec. Tady teda budu dávat tu kukuřicu na tu 70, na tu 37. To je jasný. Tam jako bude ta kukuřice a tady potom bude ten vinohrad. Já jsem zvědavý, kolik tam z toho vinohradu toho bude, no. Nemám vůbec žádnou šajnu. Budu to muset na koukat, budu to muset nazjišťovat. Tak, pojď. Protáhnu se, jo. Tady jsem chtěl ještě doplnit to mlíko do té cisterny. Tak, to je jasný. Nechám to zatím tady, to budu muset nějak to mlíko vyřešit. Já mám s tím mlíkem prostě problém. A to sice ten, že to nemám kam dávat. No, nemám to prostě jako upotřebit. Nevím, co s tím. A těm krávám neřekneš, jako ať dojí míň. No, řešila by to ta mlíkárna, no. Řešila by to ta mlíkárna. Ale to všecko je budoucnost, no, tak to. Jako prioritou je pro mě ale výroba osiva. To je fakt jako to, co bych chtěl. Tak, mrknu se, jestli tady už ta sekačka teda seká, teďka už tak, jak by měla. Jo, vypadá to, že ano. Takže tady je problém vyřešen. No a potom sem pošlu lisy. Takže zlisujem to, no to bude ještě, ty jo, tady bych mohl dojet dokola tady toto. Ty jo, tak to je, tak pojďme. No, tady jsem si najel špatně. Tady se otočím. Pojedu to ze spodu, jasný, tady jsem nejel dobře. Pojedu to ze spodu. No, jsem zvědavý, jestli mě ta mrva bude stačit na to pole. Na tu 28. Tak, tady doprava. Tady dodělám jenom ten spodní řádek a odzadu začnu jezdit tam zpátky. Už to můžu klidně rozdělat. Tak, najedeme. No, hele, já jsem zvědavej. Tak, zapni a jedem. Já jsem zvědavý, jestli to opravdu to mrva, co ji tam mám, jestli mě to tady na to pole bude stačit. Jako, já si totiž nejsem jistý, že mě to tady i dávkuje teda, jo. Dávkování 8,6 tun na hektar. Auto teďka dává trošku jinak, OK. Takže dělá to takhle. Teďka nedává nic, teď se otočíme. A jako jak to mám chápat? To zelený je. Ne, ta vlaječka je max, který tam má být. No, já v tom občas tápu. Tak. Tak, pojď, zapni to a jedem. Dává za 7 desetin procenta přihnojuje. OK.
To znamená, že tam jako chybí. Je tam to oranžový, ta červená čárka a do toho cílového praporku to dohnojuje. No a dáváš tam toho teda mraky, kamaráde. To bude cukrová řepa jak víno, to, co tady vyroste, teda, jestli to teda dobře chápu. No ale tady toho je dost, čověče, tady toho není. No, tam se to ještě vyjde, tak. Pojďme si to tady naplnit, já se mrknu, kolik toho opravdu je. Jo, 600 tisíc, tak to tyjo, to tady úplně nádherně s tím pohnojím, já jsem se bál, já jsem dělal, ty bláho, to se můžu 30krát zajet pro to, v pohodě, a já tak straším, tož jsou klidný, jo, tak to jsme klidný, v pohodě. Jo, tak já jsem nevěděl, že toho je tolik, 600 tisíc litrů, to je mazec, to mám na dvě pole úplně v pohodě, mezi tím mě zase přibude ta močůvka, takže úplně bez problémů. Jako časem bych si mohl třeba tu jámu na tu močůvku pořídit, to by se samozřejmě taky hodilo, že by to tam mohlo odvážet, ale čím budu mít víc těch polí, tak tím stejně toho hnojiva budu mít míň. A tady už se mě připravují kluci na to, na lisy. Lisy už se tady trošku sjíždijou, takže tady se to všechno připravuje, tam vzadu jezdijou. No hele, tepe to tady, tepe. My to vezmeme zase od spodu. Jedu druhou várku na to pole. Takže to je 42 tisíc, ne, jedu třetí, tak, takže to bude 63 tisíc. No, takže tam asi stovka padne. Nějakých pět asi to bude, těch vleček, uvidíme. Nemám odhad na tady, nahnuj nemám moc odhad, jako. Zatím se nic neprodalo, 9,50. Můžeme to rozdělat. Já si to tam takhle od zvrchu zajedu, kde jsem to skončil. Tak, pojď dolů. Zapnem to a jdem. Jak to může odebírat? Jo, dobrý, tam mě to trošku překvapilo. To už jako zmizelo 25%. Jako kde? Ale zvláštní. Tak, vycouvem si. Akorát si nejsou, ale asi to tam bylo, nejsou si vědom toho efektu té páry z toho, z té mrvy, ale myslím si, že to tam bylo, nejsou akorát tak pozorný, si myslím. Je zajímavý, jak se mi tam ta červená jako dělá, co to je za blbost. Proč tam je najednou takový přechod? No tam bude asi jiný druh jako půdy. Nebo já nevím, jak si to vysvětlit jinak. Tady to si musím naštudovat. Já prostě si nejsem jistý, že ta mrva, kterou to tady teďka dávám, takže to jako dávkuje. Nevím, jestli něco na tom traktoru nemusí mít přidělaný, nebo... Protože močůvka ta se dávkuje automaticky, to vím. To je mně jasný, ale vlastně mně není jasný, jestli se dávkuje tady toto. Můžu se podívat samozřejmě do obchodu. A je to tady... Mělo by to být vlečky. Je to tady tato. Nastavení kol. Já si totiž myslím, jestli to teda nemusí být v tom traktoru. Jo? Když si vezmu traktor,
Takže co je toto? Isaria Pro Compact zjišťuje skutečnou spotřebu dusíku. Mhm. Při pojíždění po poli se zaplým cenu získáš přesně vyžadané množství dusíku. Hnojení bude přesnější pro výnosy. Já totiž tam musím mít tady toto. A toto já tam určitě nemám. Hele, zkusím to. Schválně zkusím to, protože na tomto traktoru to 100% nemám. Takže jedu, pojďme to zavřít. Hele, vypni to, zavři to a ten jeden senzor si koupit můžu. To není nic proti ničemu. Přesně jak jsem říkal, 10.01 prodali se nám ty komodity, což byly vajíčka a jahody a dive se, 160 tisíc mi tam naskočilo. Super vejvar. Výborný slepice, máte to u mě. Takže se nemusím teďka strachovat, trošku investovat do toho senzoru. A tom jsem zvědavý fakt, jak to bude. Protože já si myslím, že asi mě to tam úplně nedávkuje tak, jak by mělo. Tak, pojďme se na to mrknout. Tady jako můžu opravit, OK, toto taky, jasný. Ale toho Magnuma chci konfigurovat. Isaria, na rozdíl od technologie... Jenom ve dne, já mám ve dne mám navigační systém GPS, ten já neumím používat a bylo by to dalších 15 tisíc. Hele, navigačku já nepoužívám. Přední, se tady podívám, co bych si mohl ještě na něm upravit. No hele, jo, mohl bych si upravit ty pneumatiky. Micheliny, OK, dáme tam Micheliny, ale je nepoznám, já ti tam dám tyto. Nokian Tires, ať poznáme, ať vidím rozdíl mezi těma traktorama. Tak, závoží Magnum Power 400, to je největší výkon, co tam můžu dát a dám tady toto. Konfigurovat, takže 14 500. Tak, takže teďka bych tam ten senzor měl mít, nevím sice kde je. Myslíš si, že je to tady to nahoře? A nejsem si úplně jistý. Tak, ale mám ho tam, to je důležitý, jo. Protože tady toto žádný senzor nemá. Tady ten druhý Magnum prostě tady nemá žádný senzor, toto má úplně stejný. Ale... Těžko říct. Takže tady je ten rozdíl. Tady má jednu, řekněme, nevím, co to je tady na té střeše, to prostě nechápu. Ale tady tento tam má tady toto, nebo co to je? Nebo tam je... Hele, jako vůbec nevím. Koupil jsem to, dal jsem za to nějakých 15 táců, to není zas až tak hrozný. OK, vyzkoušíme to, buď to k něčemu bude, nebo nebude. Protože já mám fakt jako pocit, že toto prostě ten senzor nemá, ale nevím, jestli to k něčemu povede nebo ne. Tak, doplňte to. Já prostě nevím. V tomto si fakt jako nejsou úplně jistý. Jako fakt nevím, jako k něčemu je ten senzor. Mohl bych si to někdo přečíst, ale... Tak, zatáčka. Už můžu rozdělat. Doufám, že mi tady nebude vypadávat nic na silnic. Tak. A teď jsem zvědav teda. Fakt jako jsem zvědavý. Co se teďka jako stane? Nebo v čem to bude jiný? A možná v ničem jiný, nebude v ničem jiný a to by mě dostalo. Tak. Já nevím. Já mám pocit, že je to úplně stejný. Akorát jsem utratil 15 000 za senzor. Nebo mám mít jako pocit, že jsem toho spotřeboval míň?
No, možná. Dávkování 8,6 na hektar, já nevím, kolik tam bylo, ale teďka spotřebovávám úplně stejně. Hele, jako, já si myslím, že se prostě nic nezměnilo. Že nevím, proč jsem si ten senzor jako kupoval. Na co tam je? Nebo jestli mě tady ještě chybí ten baráček, který by mě vysílal ty informace, protože jsou tam ještě ty baráky, které jako mají teda šířit ty informace ohledně toho. Nevím. Jo, spotřeboval jsem úplně stejně, jsem spotřeboval půlku toho vozu, jo. Jo, takže jako, že bych spotřebovával míň, to se říct nedá. To si myslím, že jsem tak nějak jako šulnul. Jsem zvědavý, jestli mě těch 25% vyjde. Asi, no, uvidíme. Tak při nejhorším to bude nedohnojený. Hele, já jsem to tady teďka ještě studoval. Možná já budu potřebovat udělat znovu ten průzkum těch pozemků. To možná udělám. A možná bych si ho, hele, počkej, já bych si ho přece mohl koupit. Počkej. Schválně si tady na tento jeden pozemek si to koupím. Koupit informace o půdě. Kolik to bude stát? 5700. Tak to je na pohodu. 33 vzorků. Jo, tak to beru. A co jsem teďka zjistil, jako? Teď jsem, jako... A to už mám, jako, koupený? 5000 v čudu. A vím to stejný. Protože já nechápu, proč to mám tady takhle. A tak to byla zas blbost. No, posledních 13%, takže na pohodu dojedem to tady. Doděláme si to. Možná mě to nevyjde, kousíček mě bude chybět, tak ten kousíček bude nedohnojený, to už asi nebudu řešit. To prostě bude muset ta půda vydržet. I když, no, ale kousek, to už se nebudu vracet jako s další várkou. Jo. Mám to hotový. Tak jo, hele. Dneska to bylo takový docela dost uhnojený, zasmradlaný. Každopádně připravil jsem si svoje pole číslo... pozor. Pole číslo 28 na tu cukrovou řepu, kterou sem budeme dávat. To bude samozřejmě až v březnu příštího roku, takže na to je čas. Ale už teďka se na to můžeme nachystat. Já si za kamerou dodělám ty balíky a myslím si, že se mě pomaličku naschramáždějou další penízky. No, uvidíme přes příští epizodě bychom potom mohli stavět, dostavovat nebo přidělávat další věci v rámci té naší farmy. Bude to i nějaký nový pozemek. Uvidíme. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a budu se těšit u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Ještě jednou mějte se fajn a zatím čau bando.